to jsem já, Elinka Srandyberinka. Takže dneska jsem tady s Čoky a budu vám říkat takový malý text Čoky. Jak jsem k ní přišla a tak. Takže jednoho dne jsme se šli kouknout do útulku a v tom útulku jsme našli Čoky. Ale my jsme si ji nechtěli vzít, my jsme si chtěli vzít jiného psa. Ale potom jsme přišli další den a ten pes už tam nebyl, už si ho vzal jeho pravý paníček a tady tam se perou psy. To nevadí, no, tak vám máte zábavu. No, prostě to a teda takže jsme si vzali Čoky hnedka ten den, jsme si pro ně přijeli, vzali jsme si a od té doby u nás doma byla premiéra Sláva, protože jsme nikdy předtím neměli psa doma. A tak. Slavili jsme a tak dále a tak dále. Takže tak a Čoky si počasí udělala kamaráda jménem Art a Arta už se tady viděli, ten tady tak nějak různě obíhá. Takže tak, to bude asi pro toto video všechno a uvidíme se příště. Ahoj! Subscribe!